Nazdar lidi, já jsem Straty a vítám vás u druhého dílu z takové menší série typů a triků, jak hrát Sage, jak skládat tady tyhle ty Sage voly nebo bariéry, říkejte tomu zase jak chcete, je to úplně jedno, domluvte se se svým spoluhráčem a jak tomu budete říkat, já tomu říkám pokaždé nějak jinak. No nicméně, jsme na další mapě a v minulém díle jsme se podívali na Haven, teďka to bude Bind, což je podle mě o dost zajímavější mapa právě na všechny tyhle ty self boosty a všechny možný fintiči, které se dají za pomocí těchto stěn vymyslet. Já mimochodem děkuju za pozitivní ohlasy k tomu předchozímu videu. Ozvalo se mi tam spousta z vás, že vám to video pomohlo, takže za to vám děkuju. A ještě bych chtěl dodat, že se jedná teďka, když budete hrát jako fakt sami, abyste si sami sobě mohli pomoct tou stěnou, nebo případně prostě zatrasili ten site, nějaký boosty a takovéhle věci. Ale nezahrnuju věci, ve kterých používáte jako kombinace spellů víc agentů, takže nepoužívám takový, že dáte stěnu semka nahoru a portne se vám Omen nebo Jetka vyskočí tady nahoru na to. To už je kombinace víc spoluhráčů a víc spellů, který vy sami nemůžete udělat. Zahrnuju jenom to, co může ta Sage udělat úplně sama. OK, tak jdeme na to, užijte si mapu Bind a doufám, že se něco naučíte. Tak jo, začneme rovnou na Achievem siteu. Tady není nic moc jako extra kreativního, ale jsou to takové basic věci. Jako například, když půjdete sem, hodíte si stěnu takhle, tak můžete vyskočit. Buď sem, na levou stranu, a s tím, že budete takhle koukat do těch záchodů, nebo si můžete stoupnout sem, ale to je totální sebevražda, protože tady vám uvidí nohy, takže tohle to moc nedoporučuju. Nicméně i tam je to místo a vlastně zároveň jste se vyboostili semka doleva a zároveň máte úhel do těch záchodů. Další věc, co můžete udělat, je dát si stěnu tadyhle za tohleto auto, no my tomu tak říkáme, protože to tak vypadá, má to kola, takže prostě je to nějaký divný auto. Vylezete si na to a máte tam parádní úhel, ať už do záchodu, nebo i na ten short. Já vám to ukážu. Jste tady a můžete koukat jak na krátkou, tak do těch záchodů. Zároveň, pokud byste chtěli, nebo tu víte o tom, že už je někdo vypušovaný tady na close u té boudy, tak tu zeď můžete položit tak, abyste zároveň zablokovali východ z té boudy. Což znamená, že koukáte na short, koukáte na záchody, zároveň vlastně hráči nemůžou odtud vyběhnout do toho siteu a vy případně to můžete takhle koukat ještě nahoře na té stěně. Dávejte si pozor, protože spousta hráčů, pokud Sage hraje short, tak z začátku kola dávají okamžitě stěnu sem, vyhodí se a hrajou to tady za tím boxem. Dělá to fakt veliká spousta hráčů, což znamená, že automaticky, pokud tady slyšíte ze začátku kola, že se položila stěna, doporučuji mít předmířený tady na tenhle ten box nahoru, pokud to tam nikdo nebude hrát, bude tady trčet hlava. Dají se tady vymyslet ještě takový hračičky, se kterými se dokážete dostat do offanglu, jakože si třeba vylezete tadyhle na tu římsu, hodíte si stěnu takhle, díky tomu můžete nějakým způsobem třeba podržet ten push na shortu, ale myslím si, že tohleto je hodně, ale hodně velký waste té stěny. Dá se to využít mnohem líp a pomůžete zároveň i svýmu týmu, pokud nevyplýtváte tu stěnu na to, abyste si udělali tenhle ten úhel. Takže opravdu, je to strašně situační a ne vždycky si to vyplatí, samozřejmě můžou vám to nepušovat a vyhodili jste si tu bariéru úplně, ale úplně zbytečně. Takže dobře zvažte, kdy budete chtít takovýhle v úzovkách. No ne, v uvozovkách, prostě kdy budete chtít tady tyhle ty míň užiteční stěny použít. Ještě rychle zpátky k tomu Ačkovýmu sajtu, teďka jsem si vzpomněl, co bych vám tady k tomu chtěl ještě dodat. Tady jsou tyhle ty krabice, už mě napadlo párkrát zkoušet takovou věc, že bych třeba položil stěnu sem, nebo že bych si položil tady stěnu na close a koukal bych přes tu stěnu. Můžeme to zkusit. Zkoušeli jsme to se spoluhráčem, který vybíhal ten short a píkoval to. Prosím vás, nedělejte tohleto, je to zbytečný. Vy tady ty hráče nevidíte, ale oni vám vidějí špičku hlavy, což znamená, že je to one way pro ně.
vy tady nikoho neuvidíte, dostanete instantně hlavu. Nebo možná to bude chvíličku trvat, protože je jako malinká. Nicméně oni vás z toho shortu vidí, když budou tady vzadu u té stěny, ale vy jim tu hlavu nevidíte, takže to nedělejte. Hodně často, jakožto supportive agent, tak budete muset držet záda, když se jedná tady právě o šišu a když budete pushovat na ten bečkovej site. Nezapomínejte vždycky, když už se dostanete sem a budete chtít nabíhat do toho siteu, vždycky dávejte stěnu tady sem. Abyste zablokovali rotaci z toho portálu, je to strašně důležitý, protože tím strašně zdržíte, oni se dost pravděpodobně začnou střílet přesto, takže jim tam můžete ještě hodit slow do toho portálu, samozřejmě ne takhle, oni se tam otevřou ty dveře, jo, aby... nebo jakmile to proboří, tak můžete hodit slow takhle právě na close, díky tomu jste schopni jakožto sám Sage zabránit tomu, aby tady hráči přerotovali a šli vám nějak brzo dozad. Zároveň tohleto se dá moc hezky právě skombit třeba s Brimstonem, který tam může hodit ultimátku a všechny v tom portu instantně ugrilovat. Nebo si můžete vylézt tady s touhletou stěnou a se boostnout tadyhle nahoru na tu krabici a ještě to držet odtud, koukat se případně takhle do toho midmainu. A jakmile uslyšíte, že tady někdo fajtí s tou stěnou, tak se otočíte, tady se otevřou dveře a můžete zabít toho hráče, který střílí do té stěny. Zároveň, co jsem si tak všiml, tak málo čekovaný úhel je tady tohleto, když si stoupnete přímo na close k tomu portálu, ale zkušenější hráči se tam určitě dívat budou. OK, dostáváme se skoro k poslední části tohleto videa, a to teda na bečkovej site, kde mám ale typu hned velikou řadu. První z nich je tady v okně u šiši, když budete hrát třeba takhle na close, tak hodně z vás by asi položilo tu zeď takhle do toho okna, což je sice hezký, ono to pomůže, hráči nemůžou vyskočit ven, ale málo kdo si uvědomí, že vy vlastně můžete do toho okna skočit taky a když položíte tu zeď takhle trošičku víc na šikmo, nakloníte ji jakoby doprava, tak nejenom, že můžete zabránit v tom, aby hráči vyskakovali z toho okna z té šiši ven na site, ale zároveň můžete jít tadyhle doprava a vytvoříte si úplně skvělý úhel, ze kterého můžete takhle píkovat long a určitě vás na téhle pozici nikdo nebude nikdy čekat, protože zase, je to strašně silný off-angle, jste dost vysoko, takže crosshair placement bude v tu chvíli u těchto těch hráčů, kteří to budou vybíhat úplně kde jinde, můžete tady překvapit, dát jednoduše jeden, klidně dva i tři killy, pokud se zadaří. Taková trošičku lahůdka, která je tady přímo na plentu, tak je to, že vy když jdete dovnitř, tak jsem zkoušel takhle položit tu zeď pod sebe a stalo se mi tohleto. To je hezký, ale co z toho vyplývá je to, že když hráči vyběhnou do sajtu, a dejme tomu, že mají Brimstona, takže zasmoukujou tady pravou stranu i levou stranu sajtu, z jejich pohledu samozřejmě, tak budou asi forsovat plant, takže budou pokládat spike tady, nebo ho případně budou pokládat tady do tohoto rohu. A vy, co můžete udělat jako Sage, která je tady za touhletou stěnou, tak vy můžete položit svoji bariéru takhle, nebo takhle, samozřejmě podle toho, kde ten spike pokládá podle zvuků, který snad máte. Pokud nemáte zvuky a nemáte mikrofon, tak určitě doporučuji zainvestovat minimálně do toho mikrofonu. Mikrofon a zvuky jsou neskutečně důležitá součást FPS her, to je základ, bez toho se neobejdete. Nicméně budu pokračovat tam, kde jsem skončil, když tady někdo bude pokládat. Tady je smoke, dejme tomu. Nebo i není, tak já můžu. A pokud budu samozřejmě dostatečně opatrný, nesmí mě tady jako zabít, nemůžu si jen tak píknout se stěnou a nechat se tady vypnout z longu, jo. Ale můžu tady postavit stěnu, ten hráč, který tady plantoval, tak se mu ten plant přeruší, což on nebude vůbec čekat, takže zabráníte bomb plantu, to je jedna věc, a druhá věc je to, že ta stěna ho vytáhne tady nahoru, on bude mít spike v ruce a vy ho můžete zabít, je to free kill pro vás a můžete takhle získat úplně snadno výhodu pro svůj tým a zároveň jste odřízli hráče, aby mohli dál pušovat do toho sajtu, tím pádem uděláte zase prostor pro své spoluhráče, aby tady mohli přirotovat. Ideálně, když to dáte sem, zabráníte tady hráčům, aby z headshot anglu z té šiši střílili semka do dveří, vaši spoluhráči můžou vyběhnout. V ideálním případě máte ještě tady ten free kill na toho hráče, který se snažil položit spike.
Béčkovej site je strašně pestrej, protože tady fakt můžete vymýšlet úplně obrovskou spoustu věcí, které se dají dělat. Třeba když si položíte takhle stěnu na long, která zase za prvé je defenzivní, hráči nemůžou pušovat přes to, možná tady bude nějaká jetka nebo race, se bude bombit přes to, ale to vy můžete čekat a zbytek týmu bude muset čekat vzadu. Ale za druhé je to i skvělá útočná zeď, pokud jste se na ně rovnou neboostli, jsou tady právě tyhle ty desky, na které vy si můžete vyskočit a z nich pak skočit tady na tuhletu bariéru. A když na to budete myslet dopředu, tu bariéru si postavíte dostatečně dobře tady do téhletý strany, můžete z té bariéry skočit ještě sem a dáte si self boost rovnou i tadyhle na tu střížku, římsu, jakkoliv tomu chcete říkat, a zase můžete překvapit ještě na téhleté pozici, a to jenom za pomocí jedné stěny, kterou ještě oni si budou myslet, že je vlastně jenom na to, aby zastavila ten push. Ale přitom vy si tady jenom budete chillovat a budete si hrát kolem toho. Akorát si je musíte dát správně, abyste byli schopni sem vyskočit, ne jako já teď. Díky moc za to, že jste dokoukali tohleto video až sem. Pokud jste se naučili něco nového, tak budu moc rád, když mě podpoříte odběrem na tenhle kanál a případně mi do komentářů napíšete, která z těchto stěn se vám líbila nejvíc a kterou si myslíte, že která stěna si myslíte, že je nejdůležitější a nejužitečnější pro nějaký to hraní, ať už třeba v týmu a nebo v solo queue. No a já vás ještě odkážu na můj Instagram, který vidíte tady někde nad webkou. Tam se snažím přidávat to možná nejvíc příspěvků, takže budu rád, když mi tam hodíte follow. To už je ale pro dnešek opravdu všechno. Díky moc, že jste dokoukali až sem a uvidíme se zase příště. Čau a umývejte si ruce.